to normálně stane? Když se fakt vezmou? Tak chceš to zarazit? Nyní mi dovolte, abych ještě než přistoupíme ke svatebním slibům, pustila jednu nahrávku, která je pro snoubence vpravdě osudová. Ty jsi dával nějakou písničku? Ne. John Linhart je moje životní šance. A já jsem takovýhle kousíček od toho, abych ho dostala. A zároveň takovýhle kousíček od toho, abyste mě o tu šanci připravila. Vy nebo někdo jiný, kdo mě pozná a začne se blbě ptát. Budu paní Linhartová, pro boha. Budu se koupat v penězích toho samolibýho pitomce.